Ahoj, tady je Sniper a já vás vítám u mýho dnešního videa. Dneska to teda není ze žádného města, ale vlastně ze survivalu. Tak, já si musím vzít normální pózu, protože já, abych vůbec viděl. Tak, a nevšímejte si tady toho zvuku, jako pokud něco slyšíte. Protože to vlastně mým to... Tamto video, co jsem natáčel jako předposlední, to se fakt musím omluvit, protože to video bylo něco hroznýho. Jenomže já nevím právě, jak se to může vymazat, ani jak se to vymazat teda fakt dá, ale já jako se fakt musím za to omluvit, protože Evilbot prostě dělal samý nepřístojnosti. A dělal to prostě asi na schvál, nebo já fakt nevím. Ale furt. Prostě já nevím. Začal, pak se prostě chovat úplně divně a pak se to takhle to video prostě takhle se zvrtlo, no. Jak kdyby to nějak šlo to, tak se chci právě omluvit do teď, pokud jste ho, kdo ho sledoval, tak se za to vážně omlouvám, pokud teda vám to, protože s tím prostě musí být vždycky každý video, který s ním natáčím, tak se chová jako nepřístojný. Prostě chová se úplně hrozně. Já jsem s tím totiž chtěl natočit, že si jakoby postavíme pod vodou Titanic, ale nepostavíme, protože jsme nenašli žádný vhodný moře. Tak jsem se teda rozhodl, že další video natočím sice s Evilbotem, ale musíme ještě promyslet, co to bude. Protože jsme se teda domluvili, že to asi bude nějaký horor. Tak já to budu jako nejde natáčet zase, že jo, ale... Nejdřív musím... To jo, nejdřív se musím... Já bych asi potřeboval najít vesnici. Ale... Co se dá nějak dělat, že jo? Já jsem teda čekal... Že Evilbot, teda... Hlavně se, co jsem to našel. Vesničku. No samozřejmě. S Evilbotem jsme měli jako plány... Velký... Počkat, co to je za vesnici. Počkej, ne. Kam to je za vesnici, no vesnice snad. Čau vesničané, co je, než jsi zemřeš, co je tohle zás, kamo tady, cože, kamo co to je, to není vesnice, to je nějaký, kamo jsou tu jenom dva domy, to je zvláštní. Ty logo, řekněte mi, jak se sem někdo může dostat. Uhni. Já bych asi potřeboval nahrát všechny sem, jo. Ale já na tohle nemám čas. Kámo, tady chybí hrad. A to je právě ten problém. A nevím, jo. Zvolím si nějaký to, protože já jsem čekal... Hele. Co to je? Jo. To si můžu udělat chleba vlastně, že jo? No. Prostě jak jsem říkal, mám s ním plány takový, že ještě... Že prostě bych s ním mohl natočit, jo, 100 videí ještě. Jenomže teďkon je hrozně to, protože jak se teďkon ten koronavirus, to, jak teďkon se ten koronavirus tady rozmnožuje, i když to teda sice to, tak... Nevím prostě, jak se teďkon nechodí do školy, tak teďkon s ním budu mít to, ale zase teďkon bude to horší, protože
Evilbot má vlastně ještě další úkoly, samozřejmě teď jsou jarní prázdniny. A to je jediná teda naše záchrana, no. Tak jo, hele, tady už je docela unavuje, že chodím sem a tam, já asi půjdu někam. Protože v té vesnici nic nebylo. Tak pá, vesničko. Jakže asi potřeba vyrobit čípy. To si nevšímejte. Ježíši Kriste. No samozřejmě, budu taky moc rád, když tady to video budete sledovat až do konce a samozřejmě budu rád, když ještě budete sledovat další moje videa. A hele, co jsem to tady našel? Jeskyni. A já dostal nápad. Ale než ten nápad využiju, musím si vyrobit crafting table. Hele, samozřejmě tady ty hry jsou úplně zdarma. Samozřejmě můžete si i objednat, ale ještě než to, tak varuju jenom to, že tady ta hra vlastně obsahuje hrozně moc velký reklamy a takže si musíte vypnout Wi-Fi, protože já to mám jako taky bez Wi-Fi teďkon. Tak jsem se já rozhodl, že to teda jako takhle to nepůjde, protože víte jak to, když máte třeba to, když si chcete, to je jedno už. Hele, já si tady asi udělám, jako kdyby, se to řekne, tady je to, tohle. Tak jako asi první, bych začal tou podlahou teda, protože já potřeboval, aby mi ještě vystačilo jakoby dřevo na další věci. Samozřejmě chtěl jsem natáčet i z Robloxu, ale nemůžu. Protože jak se tak to tak Evilbot z Robloxu natáčet může, což má pěknou výhodu. Ty vole. Soused kašle. Dobře. Hele, takže já teď nevím, ale asi s Evilbotem by to možná bylo lepší teda, protože jako tady je docela nuda. A jenom co dělám je, že si tady stavím ten bunger a navíc vůbec nevím, proč ho teď stavím. Protože to jsem si mohl vlastně postavit už dávno, že jo. No nic. Hele, tady je uhlí. Tak to už si budu dávat bacha, protože uhlí se vždycky hodí. A jako já potřebuju torčky. Napište mi do komentářů, jaký další video budete chtít, protože já furt říkám, že nějaký natočím, jenomže já fakt nemůžu natáčet, protože to záleží na vás, jaký vy chcete. Protože já jsem vám to slíbil, tak si musíte říct sami samozřejmě. Teď si udělám jakoby větší prostor. Hlínu asi potřebovat jako nebudu. Takže si tady dělám bunkry, jo. Je to dost jako dobrý pro mě zase. Ale zase horší to bude zase pro monstra, no. Nebo pro mě. Takhle bych to měl říct. Samozřejmě. No, tak hele, tady asi nechám udělat takový koupel, ale to nevím. Hele, tak já už asi se budu muset to ukončit, protože
to tak, jak to tak vypadá, tak nic jiného mi nezbývá, samozřejmě. Ale budu taky moc rád, když tady zanecháte odběr, samozřejmě, co vy, co jste ho zanechali, tak tady aspoň zanechte like, samozřejmě. A ty, co tady nezanechali odběr, tak samozřejmě ho dejte a a dejte samozřejmě i like. No, já se tady s váma budu loučit u dalšího videa. Čus, čus, čus.